Docela jsem si už navyknul na svoji věrnou trojhlavňovku, takže do ní seženeme krapet víc munice a ideálně přitom zamordujeme dalšího bose. Každopádně zdravím u 13. části naší Let's Play série na hru Mad Max. Opravdu díky moc za všechnu vaši obrovskou podporu. Minule jsme stihli rekordní počet pevností v rekordním čase. Víceméně, ty dosrávky se samozřejmě nepočítaj. No a dneska si tady střihneme vedlejší misi pro pana Jeeta. That's Adolf. Bet you need to keep her filled with a steady diet of primo ammunition, huh? Always need ammo. Keep talking. There's something brewing out there. War boys from Gastown are tightening the noose fierce-like. I hear the little scrotus got his gumball sawed up by some wild deuce. This land is about to be scorched by Gastown wrath. Our weapons won't do. I need powder. Black, deadly, and smoky. And that's where I come in, huh? Now, listen! One of my people was taken by thrall rustlers sometime past. He sprang himself back here, told me a prisoner there knows the recipe for black powder. You go get me this prisoner, alive and talkative, and he tells me the specs for cooking up the powder, and you're set for ammo for life. Oh, dobře. Armory project pro G2 Stronghold, samozřejmě. Tak, tuhle tu misi si střihneme, vzhledem k tomu, že už máme odblokovanou celou mapu, tak by to neměl být problém. Kde přesně se to nachází? O, samozřejmě, to je podobný jako, to bude zase tunel? Děláš si, a ne, je to jeskyně, ok, je to jeskyně, tunel a jeskyně jsou naprosto odlišné věci, dámy a pánové, to je důležitý vědět. Kordusy, nastupuj, dělej, kurva. Co jsem chtěl říct, měl jsem něco super vtipného na jazyku, ale slízlo se to, No, asi bychom tam měli dát fast travel, ať nemusíme ztrácet čas, což? A nebo se projedeme? Ne, neprojedeme se. Hodíme to na balón a pak se projedeme. Chtěl bych vám moc poděkovat za tuhle sérii, samozřejmě, protože... Ku podivu, mě to ještě pořád baví. A jakože myslím, samozřejmě, mě to baví jakože hodně baví, aby tady se nedošlo k nějakému omylu, protože... U spousty sérií samozřejmě... Mám super velký nadšení těch prvních pár dílů, ale pak už tu hru jakoby samozřejmě znáte, nebo hraju docela i dost některé hry potom třeba za kamerou, když tam je proto prostor, třeba sbírání těch vedlejších věcí a takový ty záležitosti, které chci nebo musím udělat předtím, než jdu natáčet další epizodu, aby vlastně přímo v těle z těch videích byly jenom ty nejšťavnatější kousíčky. Ale tady upřímně momentálně mám nahraných na téhle postavě více jak 15 hodin. A musím říct, že ještě pořád mě to baví, rozhodně. Není to tak svěží, jako to bylo na začátku, už jakoby, už víceméně se to pořád jenom opakuje, už tady není nic moc nového, co by mě asi překvapilo, mimo ten hlavní příběh, který samozřejmě bude hlavní tahák a v příští epizodě se na něj vrhneme, zase na nějakou tu příběhovou misi, protože jsme dlouho se v tom nepohnuli od té doby, co jsme prorazili tam do toho severního území, kde sídlí Pink a kurva, viděl jsem tam snajpera. Moment, moment, já ho odtáhnu, pokud to trefím harpunou. Oh, jaj, on se tam rozmrdal o tu stěnu, která ho tam držela. Dobře, chlape, počkej tady. Já se podívám, kde pak je náš vězeň, který nám prozradí plán na... to není hezký. Doufám, že to nebyl on. Měl by tady teda být vězeň, který zná recept na střelný prach. Jestli jsem to pochopil správně. Který samozřejmě potřebujeme na to, abychom mohli střílet z naší krásky trojhlavňový. A doufám, že už brzo čtyřhlavňový. Co nejčastěji. Tak, otrokáři tady jsou. No to jsou věci. To je hrozný, opravdu. Sotva tady normálně světový řád padne, trošku apokalypsy tady nastane a už hnedka tady zase lidi dělají otroky. No dobře, hoši. Pěkný sadomaso. Mastičky, ty máme rádi. Tak, oproti stěně, to by tady nemělo být, helme se. Your roadkill faction, a už jsem jich zabil 110. Sand King level 3, paráda, koukám, že mám 18 stokerů, měl bych se stavit u Griffy. Rozhodně, to bych mohl stihnout, ale pravděpodobně na to zapomenu, takže... Doháje, počkat, tady se to větví. Nebo ne? No jo, větví. Kurva! No tak zkusíme tady tu vrchní cestu. Třeba budeme mít trošku vyšší... Trošku vyšší nadhled na tu situaci a budeme si moc vybrat, anebo tam efektně naslajdujeme.
No nebo se budeme muset, v největší pravděpodobnosti se budeme muset vrátit zpátky jako úplný píčusové, protože tohle bude špatná cesta. Jo, samozřejmě, Chain Finisher, díky za upozornění, já vím, jak se dělají komba. Už jsem porazil pár těle z těch parchantů, takže, o kurva, byl špatně udělaný. No a vydá, dal jsi mu lokýtek, pěkný, a on už umřel. Tyhle hoši nevypadají moc drsně. A tak je to vedlejší mise, no, možná. Možná to nebude, kurva, to je pěkná medvědí pastička. Do tý bych nechtěl. To takhle, jednou jsem hrál za kamerou a šel jsem osvobodit jednu balónovou věž, protože samozřejmě jsem si chtěl tam pohrát s tím balónem a bylo důležité, abych vlastně tam odhalil tu mapu. No a tam, ono se tam lezlo skrze takový skuliny podobný takhle a teď tam byl převis a byl super úzký a byl celý pokrytej medvědíma pastma, ale já jsem si jich nevšiml, takže jsem tam na ně stoupil jak kokot a... Oh, výborně! Chew on this, motherfucker! Tak, heleme se, tady je hajze se štítem. To bych teďko docela mohl... O, do prdele. Dobrý. Já bych teďko toho parchanta se štítem chtěl jakoby pěkně porektit. Moment, jsem ho měl nadzvihnout. Ten jsem zmrtvý to teďko... Do píči už ale! Já ho budu potřebovat sejmout, ale nejdřív si chci vypořádat s těma dle. Zdrcení toho štítu je vážně lahoda, protože... Ne, pojď, nejdřív sejmeme tyhle. Výborně, Maxi. Tak to má vypadat a teďko si podám tadyhle tu děvku. Tak pojď, dej mu! Jak to prostě absolutně zmrdá! Rukou proti plechu, tak to má vypadat. Teda, no moje ruce už jsou taky docela pěkně opancéřovaný, to samozřejmě jo. Ale vtipný by bylo, kdybyste si tenhle upgrade, nebo teda tenhle pohyb, jak rozdrdíte ten štít, odemkli... ještě v té době, kdy máte jenom řidičský rukavice, to by potom jako bylo kurevsky brutální. Tak, tohle vezmeme, do háje, FPS drop jako svině, vážně. Ale nemusíte se bát, až zapojím tu novou sestavu a začnu na ní hrát hry. Jako, upřímně doufám, že na tý mojí 980 Ti nový, ze kterou jsem dal 22 litrů, kterou teda doufám vám brzo budu moct ukázat u nových Let's Play sérií, tak doufám, že na ní Assassin's Creed Syndicate poběží aspoň na 30 FPS. Kurva. I heard tell there's one who knows how to cook powder here. And if I was that one? I'd get you out of here. Are you him or not? Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the bullet farm. On nemá ruku? Nebo jí má jenom... O, ne, nemá ruku. Skvělý. Skvělý. Get yourself to Jeet's lighthouse. They're waiting for you. Righto, I'm going now. No, parádička, takže je to hotový. Lust for powder. Blaskap byl samozřejmě osvobozen a nyní je na cestě k Jeetovi, takže si ho pomocí nám teďko tam po každý. Ano, výborně. Ještě to tam musíme postavit přímo. Cože, nová Wasteland mise od Jeeta? What the fuck? Moment, zase kurzor. Takhle, dobrý. Já teď potřebuju trochu skrepu, no vlastně možná trošku víc skrepu, jelikož se mi odemkly nový upgrady, jak jsme vlastně snížili, jak se jmenuje. Já jsem to zapomněl to jméno, to se mi doma nestává. Gutgash, ano. U Gutgashe jsem, jak jsme snížili minule ten vliv, tak se nám odemknul, ne, to se odemklo už předtím, kurva, co se odemklo. Jo, jasně, nejlepší V6, která ještě to zvýší o dalších 20%, na to potřebujeme 900. Pak se nám odemkly exhausty, se neodemkly, ale ještě pneumatiky. Jo, pěkný. A myslím, že ještě něco tady bylo. Harpunu mám teďko momentálně už na tom pátém levelu. A to jsem ukazoval, že jo, to jsme házeli. Já myslím, že jo. Dobrý, tak jo, tak to není potřeba nic řešit. Vypadneme odsud. Já bych možná si měl spíš... fast travelovat, ale moment. To je zajímavý, že se odemkla další mise u Jeeta. Nebo teda, já bych chtěl, mě zajímá osobně teďko hodně ta mise vedlejší, nevím, kdy se k ní dostanem, která by měla být pro Corduse, pro Chambakita, protože to by měla být vedlejší mise, která odemkne vlastně upgrade toho jeho opravovacího speedu, že nám rychleji bude opravovat auto, jelikož
to má další dva nebo tři upgradey. Kurva fix na escapeu. Já to zapomínám, jak je to možný. A tady každý vidíte, As the Wretch Turns mise, a pak tady ještě Champ's Holy Wrench. A to bude muset asi vyloženě najít jeho svatý opravovací klíč, no to jsou věci. No dobře, tak teďko pojeme teda na toho bose, protože to, na toho bych nechtěl za prvý zapomenout a rozhodně bych ho nechtěl zmeškat, ten smrdí tady. Já si hodím tady k balónu, ať máme zrovna u sebe Magnum Opus, zajedem tam a vypadá to na docela drsnou pevnost. Kolikátka to je? To je trojková? Trojková, to by neměl být problém. Nebo takhle, ne, že by to byl problém, ale že to zabere trošku času, než se tam probojujeme, ale tak je to boss fight, že jo. A jak se přímo jmenuje, ten skurvisin? Jmenuje se Stump Grinder. To není ten, který ho potřebuju na to zlatý auto, teda na ten zlatý přestřik. Zlatý střík, Golden Shower, Cock-a-lock. Ten boss, který ho potřebujeme porazit, se jmenuje Cock. Jo. Jakože čurák. A má zlatý přestřik. Se vám odemkne. To je skvělý. Tleskám vývojářům. Jestli na mě nebude chcát během toho boss fightu, tak jsem docela zklamaný. No, nicméně, tohle to není on, ale tak jako tak je to boss fight, takže si ho tady dáme. A jestli nám zbyde ještě čas, což teda, cože, co to tam je kurva za sochu nahoře? Hošan tady jede trošku netradiční výzdobu. No, jistě, vezmeme Scarecrowa, ale jestli nám ještě zbyde trochu času, tak bychom mohli ještě pomrknout, o co jde v té další vedlejší misi prožít. To mě docela zajímalo. Tyjo, tady to pojde už na nulu skoro ten vliv. Tak co to kurva? No, tak tohle, tomu nerozumím teda. Doha, je to už je ono. Mají tam odstřelovače nebo minomety? Jo, mají minomety takhle po straně. Proč do píči po straně? Snipesy jsou tady. Jednoho teda vidím. A kudy se tam leze? Doha, jsou tohle pěkně debilní. Jo, takhle ze strany. Hoši, vy to máte dobře vymyšlený. Tak mi dejte vteřinku, a mám tady strhám trošku obrany. Wow, kurva. Mám armor na sobě. Do píči. Satan je dole! Skvělý! Tam jsou dva odstřelovači a ještě mají děťko. Kurva! Stej točím moc dlouho, protože jsem kretén. Moment, takhle. A ježišmarja, ještě plamen. No tak hej, chtěli jsme větší obtížnost, jo. Kurva, kolik tam toho mají? Já budu muset strhnout tohle, rozhodně. Zvednu to na zpátečku. Tutovka. Dobrý, už to polož. Nabij to. Máme teďko to rychlé nabíjení harpůny už odemknutý, což je super. Dělej. Skvělý. Tak, hoši, to prdele. Já si nebudu tady plejtovat náboje do snajperky, zbytečný, když vás tady můžu natáhnout takhle, protože jste kreténi. To je jeden. A to je druhá piča. Ježišmarja. Skvělý. Tak jo, to bychom měli, čambakejte, hlídej mi auto. Já jdu sflákat nějakýho bose, pěkný. To nebyl jawbreaker, kurva. Jsem doufal, že je tady něco zajímavého. Scrap, History Relic a žádný Project Part. Dobře, to jsem potřeboval vědět. To mě poser, to vypadá docela útulně, ale musím říct. Taková postel ve tvaru arény. Ježišmarja, to by bylo. No tak pojď miláčku, tam je jako opravdu 1v1 close combat souboje. Pojď mi to nandat v mojí arénce. Já ale upřímně znám někoho, kdo má takovouhle postel. Aha. Teda, jako osobně jsem tam nebyl, ale viděl jsem ji. No dobře, tak jo. Já vím, na co právě teď myslíte. Ano, určitě by to bylo zajímavý v té posteli, trošku by tam byla omezená pohyblivost ve dvou lidech a takhle, ale zase na druhou stranu. Taká příjemná tulící atmosféra a všechno, speciálně tady v tomhle bordelu, ještě zavalit tam potom skrepem, no. Co může být lepší? V8 může být lepší. To rozhodně. Ale proto si musíme jít do toho posraného Guest Townu. No jo, vlastně, hlavní my se už máme v Guest Townu, že jo? Jo. Tak se tam třeba podíváme v příští epizodě. Jo, to bychom mohli. Oh, rekt! Výborně. Už máme i 120 parchantů ze Skrotusových hord. Hezký, jak to máme tak nějak pěkně. Tak ty ve, zabiješ ho nebo? No proto. Černý sluníčka na hlavě. Ne. Nemlaď do mě, když tady dělám na tvých kolezích takovýhle pěkný příkusy. Nedám ti exe... Kurva! Aha, dobrý, jsem to stihl zablokovat. Jsem se lekl. To jsou věci. Ty seš ale svině. Předušil jsem mi kombo na ten poslední úder s mrdem. Mohl jsem mít 25 a místo toho jsem dostal 24.
je tragédie. Tak, tohle to berem, tohle to taky berem. Skrepu teď budu potřebovat jako svině. Zase bude příležitost, ty si budu mít čas za kamerou. Pravděpodobně ne. Jistě, že jo. Ty vole, to je docela jako výbušný otočení, nebo spuštění mostu. Michael Bay by byl pyšnej. Michael Bay by byl tak pyšnej. Tyjo, 280 skrepů z těch kempů, to už je docela slušný, to už za to stojí. Ta námaha, co jsme měli minule. No, vyrazil jsem zrovna ty dveře, dobře. Tak jo, nestěžuju si. Ne! Jo, stihl jsem to. To je ono, ty zmrdu, já ti dám, vole. Házet kameny na lidi. Ajeje. Bacha, musíme teďko dělat Dark Souls style a vidíte, zmátlo ho to úplně geniálně. Teď se to nedělo. A už se nezvedne. Easy peasy. Takhle to má vypadat. A ještě si vezmu jeho munici do snajperky. Tyjo, já beru do té munice do snajperky fakt kurevsky hodně, ale nepřijde mi, že bych jakoby vůbec měl takovou kapacitu. Protože třeba když vyberu takhle ty náboje do té broky, no tak se tam nepřidají, protože už mám maximum momentálně. A do té snajperky to lootuju 24/7. A nepřijde mi, že jich můžu mít tolik. Můžu mít 5 nábojů přímo vevnitř, nebo v komoře, ne? Myslím, že jo. Myslím, že to je na 5 nábojů. Nebo na 4? Ne, 5 je maximum. Nebo to je jedno, kurva, náboj sem, náboj tam. No, když v téhle hře to je docela o každém náboji, ale... To je docela možná ironický, že v zombie, což je survival záležitost, tak tam máte víc nábojů než tady, kde... Je to postapokalyptická záležitost, kde si tady každý může jezdit ve vlastním autě. To jsou věci. Ježišmarja, hoši, s těmhle těma věcma to není úplně prdel. Já teďko na vás nebudu používat ty svoje náboje, ičkoliv mám maximum, protože... O, to se povedlo. Moment, jenom si tady někoho zaškrtím, díky. No, zaškrtím. Zlomíme rovnou vás, jo, nejsme žabaři. Tak tohle bylo krásný. Kombíčko jak svině. No víš, že jo, pojď. Ty jsi o to říkal taky, tak pojď. Já vás tady nechci nechat nepolíbený, chlapci. No to víš, že jo. Ještě do... No, no, no. Oh, kurva. To bylo takový pěkný kombo zrovna. Ježíš, tak jednoho můžu vzít jenom na těžký údery a druhej se nenechá zase vzít takhle, to je piča. Vole, můžete, kdybyste si kurva už do piči se rozhodli předtím, než začnete dělat takový kokotiny. Padej dolů. Nehezký, moc nehezký. Tak, to nemohl přežít určitě. Ano, výborně, náboj do broky. Když mám maximum, co to plácáš? Ježišmarja, těch nábojů tady je. No vidím, mám plno, komplet. I Thunderpoony jsou absolutně na maximum. Už není kam bych to cpal. Ty, kolik tady to? A to budou do snajperky. Ty můžu vždy. Těch je neomezeno. Tohle to si sníme, jen tak pro prdel, protože můžu. Jinu dobře. Krásnej kožený rozkrok, Maxi. Úplně jak v Zaklínači. Tam občas to je docela komický, tak. Tudy má nevylezu nahoru, dobře. Tady byl žebřík, takže... Tady úplně nahoře by měl být ten boss fight, asi. A nebo že bychom bojovali pod tou sochou. To by bylo kurva cool. To jako asi by... To by bylo docela patřičný, ale spíš to bude tady... Jo, to vypadá na arénu. Budeme bojovat tady takhle za tou sochou. Řekl bych. Ale uvidíme, jak bude tenhle boss vypadat. Ten předchozí a vůbec vlastně úplně první, který jsme zabili, protože těch bossů by mělo být dohromady no určitě víc jak 6, nebo no 6 nějak tak minimálně, protože 6 je těch barev, který máme zatím zamknutý, nebo tak nějak. Nějaký takový počet se můžeme podívat. Rimjobby, Top Dog, Gut News, Stump Grinder, oba mi tuhle barvu, pěkný. A Kokaloka a Pigeon Sticker, takže 5. Jo. A ještě samozřejmě finální boss. No tak, ono těch bossů nebude tolik, ale jsou docela drsný. Doufám, že budou unikátní, takže jsem zvědavý, co bude tohle za píču. Sir, you've killed your way here. Just so I can pleasure myself with your twitching corpse. No tak to musím říct, že jsem teda trošku zklamaný, protože ten vypadá úplně stejně jako ten předchozí, akorát je přestříkaný barvama.
Protože byl na Gay Pride, samozřejmě. Tak to nevím, no, to, ježiš, to piči, ale ty plamenomety, ty to docela vynahrazují, to je pravda, protože tohle je celá zajímavá cesta, jak to okořenit, když to tady lítá na všechny strany. Kurva! Tohle je hezký, moment, já si tady dojdu jenom k týmu kolegovi, díky chlape. On se tady podpálí sám, to je fakt super, tak to bude jednoduchý boss fight tohle, to piči, dobře, možná bych neměl kecat. Si vezmu na něj toto. Palcát! Mluvíme tady o tom, že vypadá v těch gatích jak zaklínač, tak tady to máme přímo takhle. Dobrý, zapal se, hodnej kluk, ještě tady palcáte, kdybys chtěl. Tohle bude jednoduchý, řekl bych. Je ten dement tady skončí v tom ohni každou chvíli. A já mu ještě hodím kudly a mám 3 na to, takže... Oh, ne! Dobrý. On se to otáčí? Ne, otáčí, to jsem jenom já koko, to zdá se mi to. Pojď sem, ty smrade. Tak, jdeš na kudlu. Hoho! Do ohně bych tě ale mohl hodit, pojď sem. Tak a teď jdeš tady semhle, tímhle směrem. Ono už to přestalo? To piče, vole. Tak využijem ty kudly, hej. Když je máme, stejně si pak zase nazbírám nový. Další palcát bych prosil, ano, do ohně, tam přesně chceš, hodnej kluk. A ještě tady kudlu. Ty jsi ale kokotek. Ale musím říct, jako jsem fakt čekal, že bude vypadat úplně jinak, že jako fakt bude unikátní, jakoby designem a oni co udělali je. Že je to úplně ten samej, má úplně ten samej palcát, zase další člen Slipknotu, akorát má na sobě nastříkaný ty barvy, no, tak to jsem docela zklamaný, musím říct. Ta arena je sice jináčí, to jako kurva, to by už fakt bylo trapný, kdyby nebyla, ale doufám se, že na každýho boss fight, že jakoby každý boss fight bude fakt úplně jiný. Že bude vypadat jinak a bude na něj potřeba úplně jináčí taktika, tady toho prostě zase zmlátím. Zabodám do něj kudly a do toho ještě tady opeču, pokud bude možnost, a to je celý. No tak snad ty další třeba budou, no pravděpodobně nebudou. A stejná dokončovačka. No dobře no, no. Jsem z toho trošičku v rozpacích teďko, musím se přiznat, protože... Ty boss fighty jsou cool, samozřejmě. Oh, helme se, 12 kempů už máme. Je to cool, že tady můžu zmátit tyhle parchanty, ale jako fakt ty vole, těch bossů s těma barvama, který si chcete odemknout, je tady 5 nebo 6, jednou už jsme zabili, teď už druhýho, takže zbývají 4. A jako fakt to nemohli udělat 6, jenom 6 rozdílných prostě bossů. To mi nepřijde jako zase tak velká práce, když to je jako fakt boss fight, na který čekáte. No nevím, no, tohle to... Musím říct, že tohle mě teda teďko docela jakoby zklamalo. Nebo jako není to žádný velký průser, ale... Prostě je to takový... Je to debilní, no. Prostě to vypadá blbě. Když prostě jsou to unikátní... Mají to být unikátní boss fighty. To, že tady je prostě... Že tady jsou 3 frakce a všichni vypadají stejně a mlátíte je tady a už jsem jich tady zamlátil pár stovek. To je v pohodě, to jsou normální prostě ty, že jo. To jsou regulérní parchanti. No, to snad ne! Maxi vole, do píči, ten fanster bude lepší. Tady Stank Gun vypadá samozřejmě unikátně, stejně jako Scrotus, protože to jsou celý ty lídři. Ale to nemůžou i ty boss fighty vypadat jinak. A nebo je možný, že tohle to bylo jenom to, tohle bylo jenom dvojče toho předchozího. A ty další už budou v pohodě. Nebo teda jinačí. No pravděpodobně nebudou, ale no nevím no. Tak, já bych si chtěl zajít za Gryfou, určitě, protože máme teďko tokenu jak svině, takže to znamená jenom jednu věc. Víc skrepu. Ano, správně. Chamba Kid Cordus se ozval, já tady řeknu skrep a Cordus yes! Tak je to správný přístup. Můj malý, zakrslý, černoprstý, dlouhoprstý příteli, hrabající se v motoru, neschopný doznat mi tady B8. Dojedeme si pro ní, čame, neboj, v příští epizodě. V příští epizodě bych už chtěl do toho GS Townu. Možná to není úplně nejlepší nápad, protože vlastně to je v lokaci, kde... Já jsem tam ještě vůbec za kamerou nešel, já jsem se soustředil na ten jih, čili vlastně jsme tady byli teďko posledních pár epizod. A tam na tom severu to je fakt neprozkoumaný region pro mě furt. Čili nevím, jestli ta hlavní mise hnedka v příští epizodě bude dobrý nápad, ale asi bychom se měli hnout, takže tam půjdu. Snad to bude jenom jakoby jednorázovka, kterou přežiju a pak když tak zbytek epizody si budu moc věnovat tomu severu, třeba trošku to by bylo asi cool. To tam prohlídnout, inspekce,
A navíc samozřejmě ty nejlepší upgradey jsou, co se týče čištění toho severu a takhle, takže tam stejně budu muset jít. A momentálně už tu V6 mám skoro naupgradenou na maximum, to samý hák a takhle, čili tam vážně budu muset jít. Čurák, ježišmarja, já toho kokota musím zastřelit, mi tady jinak skurví auto, ten debil. Jdi do píči. Do hajzlu, proč to netrefilo tu nádrž? To mělo trefit tu nádrž, jenže, vzhledem k tomu, že to je konzolový port, tak to musí svítit bílé. Abyste na to zamířili tím posraným peasant stickem. Do hajzlu! Jako, nevadí mi vůbec, že to je konzolový port, ale některé věci, tenhle ten auto aim. By se mělo dát vypnout někde v menu, jako u klasických konzolových portů. Že když hrajete konzolový port na PC, no tak tam v menu je možnost jsem noob a potřebuju auto aim, protože hraju na gamepadu. A nebo když to hraju právě na PC, je to port, tak to dáte off a míříte si hezky sami. Tady to je takový půl na půl. Tell me about the ones you leave dead by the road. All the lives choked out. Not my choice to kill. You seem to enjoy it. Never. You don't fear killing because you think you control it. You tell yourself such. Blood is not on your hands, but on theirs. Perhaps it's not the killing you enjoy, but the moments of silence the fighting brings you. Skvělý. Díky, mami. Vždycky jsem si užil promluvu do duše, tak Scrap určitě, Maxando, náboje, Fury, ten benzín se konzumuje strašně málo, takže životy, vodu, proč ne, Legend level, a tak jo, pak tu máme, zase je celkem, no asi teda hodíme ještě ty, větší poškození, co se týče tady těch zbraní, no a, no, myslím, že jsme OK. Tak, to jsme písečný král už level 8, což je dobrý, čili to dostaneme na příští hodnost a potom už je vlastně po té příští, ta přes příští hodnost už je ten, jak se jmenuje, Death něco, Death Master, Death Walker, Death Bringer, Death Buyer, kurva nevím, nicméně důležitý je, že nám to odemkne 4 hlavňovou brokovnici. Už jen ten samotný legend level by se měl jmenovat 4 hlavňová brokovnice. A ne žádnej chodec smrtí nebo podobně. Prostě ta nejdůležitější věc je jasná. Tak, zbývá nám kolik? Asi 3 minutky do konce epizody, takže tady už asi nic velkého nestihneme. To znamená, že aspoň skočíme k Jeetovi. A nainstalujeme ten upgrade, co tam máme, na tu munici. A zjistíme, o co jde v té další misi vedlejší. Ano, jistě, já vím, samozřejmě, to tady je lidi, jsou věci. Jinak tady ještě tu pevnost můžete vylepšit tím, že sem dovezete Scrap, čili tady postavíte malou kopu, pak tam je střední kopa a velká kopa, myslím, nebo jak nějak. Co můžeme podívat, tady by to mělo konce snad i bejt, u toho Strongholdu, který teď není vidět přes ten zasraný vykřičník vedlejšího úkolu, takže mrdat, ale se to furt zlepšuje, ten samotný Stronghold, vidíte, jak je to tady najednou krásný. Tak, tohle ještě tady postavíme, když už jsme na to dělali tu misi. It's a good thing cooking powder. I eat well and they don't try and kill me all the time. Jo, skvělý, to jsem rád, že se tady máš dobře, kámo. No, paráda. Takže vždycky, když sem dojedeme, tak budu mít připravený už vlastně náboj do brokovnice. To je cool. Což mi připomíná, že bych teďko už mohl vyhrát ten debilní závod, který jsem předtím nemohl dát, protože teď na to už mám brokovnicu. Co je tady? Jo. Je tady ještě vůbec nějaký projekt, který nemám postavený? Mimo teda ten Scrap? Se podíváme, to je důležitý vědět. Nebo není to tak důležitý, ale zajímá mě to. O červíci! Tohle máme. A myslím, že máme snad úplně všechno už. No to dává smysl, no, to je tady ten jih a speciálně právě tady tu jeho východní část, kde je ta Jeetová půlka, tak tu mám docela jako solidně vybranou. No já myslím, že asi jo. Já tady nevidím nic dalšího, takže tu máme postavený všechny projekty, které tady můžete mít postavený. Mimo tady ten samotný Scrap, který tady ještě můžu natahat, ale to bych nejdřív... Zatím ještě furt máme upgrade, na který ho máme použít, takže ho nebudu investovat do té pevnosti. Hleda, že bych teďko za kamerou toho nazbíral fakt hodně, což asi nehrozí, teď nemám zase tolik času. No nic,
Tak, já tady ještě teda se dozvíme, o co půjde v další vedlejší misi a pak to tady už zapíchneme. We know how to cook that powder, but we don't have the makings. Got coal, but sulfur. We gotta recon a source for that, and then something that we can't mine: salty peat. Gotta farm that. Grows in pissing on corpses. You gotta find sulfur. No, I bring you the prisoner. You get me ammo. That's the deal. Take these. It's all I got. Need more? You get me more sulfur and peat. A kurva, takže to ještě ohaleme se, počkat moment. Armory Project v Gadgeshově Strongholdu, čili já to donesu Jeetovi a odemkne se mi to u Gadgeshe. What the fuck? No, nicméně prostě víme, jak vyrábět, no jasně, samozřejmě. Potřebujeme najít všechny části pro výrobu těch nábojů, čili když splníme tadyhle tu vedlejší misi, která je asi na několika místech, jo, je na několika místech, zajímavý. Jo, počkej tady, ne, to je, jo, to je ten severní tunel, to je pro tu ženskou, to jsme ještě furt neudělali, pro Hope. No, někdy se k tomu budeme muset zase dostat. Čili pak se nám vlastně odemkne, armory i u Gadgeshe, čili když zajedeme semhle, tak tam taky budeme mít broky. Protože ten Gadgeshu Stronghold má svoje vlastní, vlastně úplně ty samý projekty, ale musíte je taky vlastně pozbírat, takže tady to vidíte, že potřebujeme ještě, mám tam zatím jenom oil well a no a samozřejmě Dinky Dýho s Buginou a jinak ještě tam nemám vůbec nic postavený, protože tady u toho Gadgeshe jsem neměl čas to sazbírat za tou samotnou kamerou, čili no, k tomu se dostaneme někdy zase v příští volnější epizodě i na tejhle ten vedlejšák. Tak jo, tohle bude pro dnešek všechno. V příští části bych asi měl dojet do toho Guest Townu. Mě by zajímalo, co tam bude za tu misi. A potom zase po té hlavní misi se vrátíme ještě k tady těm vedlejším částem, protože toho je fakt hodně všude tady. Tady vidím, že je tady boss fight, jasný. To je Gut News. Tyhle, kde je kurva ten zmrt, který já potřebuji? Tady někde musí být ten hajzl, kterýho já potřebuju na... Já ho tady nevidím, tady už je jenom Gatnus, tak asi bude někde tady v těch severních částech ten, který ho potřebuju na ten zlatý spray. No to je jedno, k tomu se dostaneme. Každopádně jako vždycky, díky moc za sledování týhle epizody. Vpravo nahoře máte jako vždy Mad Max playlist tlačítko, kde najdete všechny části celý týhle série. Hru dohranou od začátku až do konce, jedna epizoda za druhou. V popisku pod videem, určitě se tam podívejte, je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole, jak krabicovky, tak digitálky. A já vždycky vlastně z každé objednávky nebo klidně i předobjednávky mám pár procent provizi, takže je to velká podpora pro mě, abych si mohl pořídit kvalitní hardware, kupovat nové hry a přinášet vám je co nejčastěji a co nejrychleji a samozřejmě co nejlepší kvalitě. Takže díky moc. Ještě v popisku je i odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. A ještě tam je samozřejmě i facebooková stránka pro informace o livestreamech, videích a celkově o kanálu. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, uvidíme se co nejdřív a do té doby nazdar!